Tak jo, vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval na další koncert Brno Contemporary Orchestra, který slaví 10. výroční sezónu, sice ve svém 11. roce fungování, ale pořád je to ta sezóna 10., kterou jsme se rozhodli věnovat světu a i člověku, i vám posluchačům, protože we are the world, my jsme svět a my ho vytváříme a my v něm žijeme a my se na něm spolu podílíme. Ten koncert druhý v sezóně jsme se rozhodli, nebo chceme věnovat Antroposu, organizaci, instituci, pavilonu, který se zabývá a věnuje historii lidí a historii civilizací, jejich vzniku a zanikání a lidskému času, jenž plyne a jenž tiká. Na koncertě zazní dvě skladby Fausta Rometeleho, který bojoval s rakovinou a předčasně zemřel, ale zanechal úžasné dílo. Z jeho pozdního období zazní Amok Koma a z raného období Písek času. Mezitím jako druhá skladba, jako druhá kompozice si budete moci poslechnout úžasnou a velmi zajímavou skladbu Michala Rataje, která se jmenuje Music from Nothing a je jakousi skladatelskou reminiscencí na ono období nicoty, které jsme teď v nedávných měsících a letech v podstatě prožívali. Zazní Já Jákob Miloslava Ištvana, což je kompozice, která využívá i takový popový tenor nahraný na magnetofonovou pásku a vznikla jako reakce nebo jako pokračování scénické hudby ke hře Já Jákob Vítězslava Gardavského, který se vlastně ve své tvorbě zabýval jaksi prolnutím a možnosti prolnutí onoho materialistického a duchovního, dokonce božského chápání světa. No a jelikož v nedávném čase zemřel výborný litevský skladatel Bronius Kutavičius, rozhodli jsme se jako poslední skladbu nechat zaznít jeho Hodiny minulosti, aby se tak ten koloběh nikoliv uzavřel, ale aby nám dal snad nějakou naději a hezkou budoucnost. A protože si myslíme, že do 22. listopadu ještě civilizace nezanikne, tak pevně věříme, že se tady všichni potkáme v 19.30 v pavilonu Antropos na koncertě s honosným názvem Kamenné mantry. Těšíme se na vás.